Napsal jsem si do Google nejlepší backroom z Minecraft mapy a vyskočilo na mě tohle. Tyhle ty dvě mapy jsou údajně ty nejstrašidelnější v historii Minecraftu. Tak schválně si je pojďme otestovat a zjistit, jestli tomu tak je, a nebo ne. Ok, kde to jsem? Co to? Proč mám najít sakra omáčku? Kde hledat omáčku? Tam nebude? Ne, dobrá, co tady? Tam taky asi ne. A kde to vlastně jsem? Počkat, tady mě něco vede. Mám se podívat dolů. Tak pojďme se tam teda podívat. Že by byla tady omáčka? To se mi teda nezdá. Au, oh, omáčka a baterky. Paráda. Tak už můžu jít asi zpátky, ne? Jo, co se to? O ne, tady ten zvuk znám. O ne, proč jsem v backrooms? To si děláš srandu. No ok, tak co známe o backrooms? Musíme hodně pomaličku chodit. Nesmíme sprintovat do té doby, dokud něco neuvidíme. Máme tady houby, které se nám budou hodit. Dobrý, máme jednu houbu. Další houbu, můžu jíst i houby. A paráda, můžu jíst i houby. Ale můžu jíst i tohle? To asi ne, co? Můžeme jít snad normálně, budu doufat, že mě tady nic nepotká. Máme se každopádně vyvarovat temných míst. To je základní pravidlo pro backrooms. Jakmile se vyvarujeme temných míst, tak to bude v pohodě. Hele, můžu to zničit? Nemůžu. Musím hledat různé věci. Ok, tady jsou temné místa. Tam určitě nepůjdu. Hele, tady něco je? Ok, asi nic. O, tady je židle. O, ne, tady je židle. Ok, zničil jsem ji, nevím, jestli jsem to měl dělat, jestli jsem neudělal hloupost náhodou a budu doufat, že ne. Hele, tamhle je portál, musíme se dostat do dalšího levelu, pojď. Jo, počkat, to není portál. Ok, a počkat, a co to mám v tom inventáři, sakra? Co to doháje je? Ok, ale fakt to vypadalo jak portál a reálně nejsou tady vůbec nikde žádný věci. O, ne, tam nejdu. Tam bylo temné místo, tam určitě nejdu. Tohle vypadá jak portál. Backrooms nemám rád. Něco je tady s tebou, cože? Co je tady se mnou? Nikdo ani nic tady není se mnou. Lídám se i záda, to bude asi nejdůležitější. No pojďme pryč. Prosím, já chci pryč. Co to slyším? Co to tady je? Já chci pryč. Já chci dostanu pryč. Ok, budu zkusit chodit jedním a tím stejným směrem furt a furt dál. Ok, tam teda nejdu. Tak obejdu se tady takhle, super. O, ne, židle. Ale dobrý, zatím jsem v pohodě, zatím tady nikdo není. Nad, za sebou bych nikoho neměl mít, doufám. Bylo půl hodiny a nedostal jsem se ještě vůbec nikam, jako reálně. Ok, tedy začnu reálně sprintovat. Mám to zkusit? Hele, co to? Oh, obraz, pojď, tu bude cesta. Ok, tak to není cesta. Hele, tady že by cesta? Pojď, nice, asi jsem se dostal dál. Vypadá to, že jo. Ok, tady je trošku temnější chodbička, ale dobrý, žiju. Ok, kudy mám jít dál? Oh, nice, tak pojď, rychle. Dobrý, jsem dál, jsem úplně v pohodě v dalším podlaží. Ok, tohle je dost blbý. Tohle není moc dobrý, tady je tma. Ok, co budu dělat tady? Uka, už to nějak rozbít nemůžu, dobře. Tak jo, možná se najím. Ok, aha, já jsem si to vůbec nepřečetl. Co to tam je? Ok, tam se ale potřebuji dostat. Já se tam ale potřebuji dostat, reálně tam někdo umírá. Nice, umřel první. Počkej, co je tohle? To je nějaká skřínka. Ok, může zničit nějaký objekty. I boxy nebo metalový. Ok, takže můžu ničit klidně i tohle teďkon už. Ale vydávám zvuky. O ne, doufám, že si mě, dobrý, nevšimli si mě. Tohle je peklo, no to je. Doufám, že si mě nevšimnou. Ok, zatím jsme v pohodě, zatím po mně nejdou. Co můžu udělat z těch styků? Blok. Ok, co to bylo? Ok, máme tady další skřínky, díky bohu, pojď. Voda, ok, refreshing, dobře. Máme to úplně stejný, zas a znova, ok. Ale můžu tím zničit i tady ty bloky. Ne, nemůžu, dobře. Ale musíme se nějak nenápadně dostat k čestce, ok. Tady někdo, jo, tamhle jsou. To je mega divný. Ok, povede se mi to potichu. To vážně je tady to stejný. Z toho důvodu jsem sem šel, no tak to vůbec jako. Nevšímejte si mě, pánové. Co to bylo? Co to sakra je? Ok, to je mega divný. Ale dobrý, tady je cesta dál. Tak si vyberu ještě tohle a půjdu pryč. A co potřebuji? Flint a papír. Tak jo, pojďme dál. Tohle na to asi nemám. Ale pojď, můžu to tím rozbít? Uka? Nemůžu, sakra. Ale tohle tím můžu rozbít. Akorát musím dávat bacha, vydávám tím zvuky. Tak jo, dobrý, jdu pryč. Mám kladivo. Kdyby po mně někdo šel, tak ho majznu kladivem po hlavě. Tak to neskoušejte, jo? Co to je, sakra, za zvuk zase divnej. Oh, rychle zdrhám. Rychle, ne. Ok, to není dobrý. To není dobrý. Co to sakra, ok, musím se najíst. Mám jedno jediný jabko. Ty kráso. Ok, ne, co jsou tady ty kužely, můžu je rozbít? Nemůžu, vedou mě třeba někam ty kužely? Ojoj, tady je tma. Hele, co to tady je? Ok, nice, dostali jsme se někam dál možná. Tak jo, pojď, tady už musí být cesta ven. No tak, není. Co to tam bylo? Ok, tam nejdu. Proč zase slyším něco? Ok, rychle. Dobrý.
Nice. Sem se asi nedostanu, tohle to nerozbiju. Kuka? Ne. No dobrá, tak půjdeme aspoň tudy. Uvidíme, jestli se někam dostaneme. Ok, doslova nikam, jo. Ok, tady se reálně nikam nedostanu. Tak proč jsem sem sakra šel? To je jako jenom na to, ať se schovám, nebo jak to mám pochopit? Ukáž, tady fakt nic nerozbiju. No dobrá, tak pojďme zpátky. Počkat, tady je další. Není to náhodou to, kudy jsem přišel? Počkat, není, ok. Tohle vede někam dál. No dobrá, počkat, tady je další rozcestí. Dobrá, půjdeme ještě dál schválně. A tady uprostřed se rozdělíme, ne? Ok, tady je světlo, díky bohu. Oj. Dobrá, já se napiju trošku. Asi to budu potřebovat, si myslím. Bude už podle mě ztrácím tak nějak jako zdravý rozum. To se nedivím. No ale padají mi teda z toho jenom styky nebo ještě něco. No nevím, no. Počkat, tady jsou činy, tam jsem ještě nebyl tady vlastně. Ale připadá mi to, že jsem furt na tom stejném místě, ale reálně furt tohle. Tady jsem byl, reálně jsem tady fakt byl doslova před chvilkou. Tohle je mega divný. Už tady chodím nějakou dobu a pořád nic. Pořád jsem se nikam neposunul, jsem pořád na stejném místě. Ok, tady je zase něco. Teď odsaď jsem přišel. To si děláš srandu, že jo? No dobrá, tohle, hele, skřínka, aspoň skřínka, pojď, prosím, ať v ní něco je. Nice. Papír, flint and steel, zas to stejný, ale co to sakra znamená? Ok, tady musím opatrně, mám baterku, paráda. Ok, mám flint knife, paráda, to se bude hodit, to je nějaký nožík. Můžu tě mi někoho bodnout, no snad jo? Něco je tady s tebou. O ne. Kde a co? Když tady nikdy nic není, klid. Jsem asi paranoidní už. No dobrá, můžu to, no nemůžu to tím zničit, dobře? Počkat, tady je slepá. Vodu, kde je v backroom, si nějaká slepá ulička. Ok, jsem trošku zmatený teda. Jako trošku víc zmatený. Ok, nice. Asi jsem se posunul na další level, pojď. Jsem tady. Počkat, nebo tady jsem začínal? Dobrý, asi snad ne. To si děláš srandu. Ok, budu se držet tohodle. Tady té podlahy se budu držet a uvidím, jestli něco najdu nebo ne. Hele, tady je další cesta, tak pojď. Počkat, to spíš tady jdeme. Můžu to tím zničit? Hele, asi jo. Počkat, nezničím to líp. Jo, kladivem to zničím líp, tak pojď. Počkat, co mi z toho spadlo? Netherite scrap? Ok. No a kam dál? Tamhle je houba. Tamhle je východ. Tak pojďme za houbou zatím. Bude se nám hodit? Počkat, co? Proč to tady je takhle normálně? To je divný. V backrooms není nic normálně. To je mega divný. A počkat, tady nemůžu nic rozbít. Třeba tohle. Ne, nemůžu. Tak sakra, co to? No ok, mám houby. Aspoň něco. Mám houby. Tady mám další houby. Ale je tady tma, tak rychle pryč. Dobrá, já jdu. Jo, tak tady nejdu. Ale potřebuji vylíst. Jo, sem. Děkuji. Tak tady už jsem víc v bezpečí. Mám nožík. Bacha na mě. Ale co to je? Ok, tak to není dobrý. Tohle to není vůbec dobrý. Rychle, musím zdrhat. Ty kráso. Tamhle bylo nějaký oko. Co se to za mnou? Ok, to není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Prosím, potřebuji najít takovou tu šachtu. Prosím. Prosím, fakt potřebuju. Teď jo. Teď mě to nemůže zradit. Ok, tam nic není. Pojď, tady je šachta. Pojď. Dobrý, žiju. Ok. O ne, ale tady na mě nemůžeš. Co to? Ok, já se bojím vylejt. Ok, teď jsem ho naštval. To není dobrý. Teď po mně půjde, ať půjdu kamkoliv. Ty krása, co teď? Ale počkejte, mám hlad. No dobrá, teď se nebudu chvilku hejbat. Jo. Hlavně klid. Za tebou. Ok, on tam fakt byl. On tam fakt reálně byl. Dobrá, musím zdrhat. Tak jo, let's go. A musím zdrhat, rychle pryč. Hele, tady. Šup. Dobrý, možná jsem se mu ztratil. Budu doufat. Fakt budu srdcem doufat, jako reálně. Tak jedem pryč. No ty krása, co teď? Já něco slyším. O ne, tady něco bylo. Tam něco bylo. Ok, běží to po mně. O ne, sakra. Rychle pryč. Musím rychle pryč. Musím se někam schovat. No tak. Rychle, kam se schovám do háje? Já vůbec nevím, kam se můžu schovat. Já se asi nikam neschovám. Čestka. O ne. Dobrý, žiju. Hele, exit. Ale jak mám sakra srdce do exitu, rychle. Baterka? Můžu to rozbít baterkou? Čím bych to mohl rozbít? Ok, teď já nemám nic. Já nemám jak utíct. A přitom tady reálně byl exit. Co sakra budu dělat? Já musím najít nějakou další čestku, ve které budu mít třeba něco dobrýho. Na co mi je teď baterka? Ale co to tady? Co se to tady válelo? WTF, ok. To je mega... O ne. Zdrám pryč. Ne, mám slownes. To není dobrý. Ale schovám se. Dobrý. Vypadá, že jsem v pohodě, tak jo, dobrý. Můžeme jít dál. Mám takovej zvláštní divný pocit. O ne, jasně, že bude naháněčka. Ok, musím rychle zdrhnout pryč, ale kam? Tohle je doslova horor, jako. Reálně, dámy a pánové, tohle. To je hrozný. Nevím, jestli vůbec zvládnu udělat první hru. O ne, skřínka. Tak pojď. Doufám, že se nevracím.
Ok, tady jsou další věci na zemi. A zase ty stejný, ale ne. Zase nůž. Počkej, mám tady nějaký speciální nůž. To jsem si ani nevšiml. Věci tím nožem můžu ničit. Ok. To vůbec nevím, co je, upřímně. Ok, nice. Mám portál dál. Jo, pojď, už jenom kousek. A jsem pryč z backrooms. No tak, to už musí vyjít. Tady je láva. Ok. Co to ale sakra je tohleto? Ok, nemůžu třeba tohleto rozbít nožem? Nejde to. Sakra. Tady si radši posvítím pro jistotu. Ok, za chvilku budu mít vybitou baterku, ale... Ok, tohle vůbec nedává smysl, sakra. Některý mám najít správnou cestu. O ne, o ne. O ne. Slyším něco. Rychle zdrhám pryč. Pryč, rychle. Dobrý. Co to bylo do háje? Ok, to nechápu. To bylo teda hodně zvláštní, tady si musím vrátit zpátky. Nejdu tam. O ne. O ne. Ty už ne. Ty už ne. Dobrý, musím rychle pryč. No tak, o, jsem... Ne! Oh, ok, tohle není zdravý. Mám půl srdíčka. A zase něco slyším. Tamhle že by něco, uka. Tady něco už někde musí být, kde se můžu schovat. Tady prostě o ten člověk neuteče. Ok, pojďme prostě jedním směrem. Furt jedním směrem budu se držet, furt tím jedním směrem. Jak to jenom půjde, tak rovně. Nemůžu tady třeba něco ničit? Ne, nemůžu. Doslova nikde nic. Tak tady se radši rozsvítíme. Hele, už jsme někde. Ukáž? Budeme někde? Kde to sakra jsem zase? Ok, takže by... Takže to bylo jako nějaký trailer k tomu, co se doopravdy teď bude dít. No to si děláš srandu. Jak to potvrdím? Ok. Takže teď začíná pravý horor, mi chcete říct. Co to je, ty kráso? WTF. Ok, tak to je mega děsivý tohleto. Jak to, že je tohleto Minecraft, to nechápu. Found footage, ok, nalezená footage. Ještě z 20. století. Ok. Ty kráso. Backrooms. A teď co, teď jako mám chodit já? Ok, já fakt reálně chodím. Hello? Ok, ještě mluvím. Hello? Ještě vám halo? Hey guys. To si děláš srandu. Ok, tak tohle. To je mega divný. Jak vůbec sprintuju? A kde to jsem? Kam sakra jdu? Ok, shiftem shiftuju. A ctrl, ale nesprintuju. Co to Hello? Bylo? Ok, dámy a pánové, viděli jste to? Tam něco reálně bylo. Ok, musím rychle pryč. Dobrá, tak z tohohle už mám fakt husinu, upřímně. Ok, já musím jít do té temnoty. Ne. Dobrá, díky bohu ne. Ok, tak co teda tady? Mám... Aha. A jak se tam dostanu? O ne. Ok, už jsem se dostal, jo. Dobrá, tak tady máme jít asi rovně, předpokládám. Co to tady je? Ok, žebřík. Vylezu po žebříku. Proč se koukám dolů? Jo, já lezu, aha. Ok. Ok, je to hodně, hodně zvláštní tohleto. Je jako mega zvláštní. Can anybody hear me? O ne. Hello? Tamhle něco bylo. Já jsem to viděl, tam nejdu. Ok, šipky. Nevím, jestli je dobrý chodit podle šipek, jo, v backrooms, ale dobrá, můžem to zkusit. Ok, co to tam bylo? Co to je? Don't move, stay still. Nehejbej se, zůstaň stát. OK. Teď mám jako běhat? O ne. O ne. To si děláš srandu, co to je? OK, tak tohle je děsivý. To je mega děsivý. To je taková ta typická postava z Backrooms. A co tohle ale doháje? Ok, proč je tady tma? Proč běžím tmou, když za mnou neběží? Proč běžím vlastně podle šipek? Už běží, už ho vidím. Ok, rychle, už jsem pryč. Dobrý, mám dobrý náskok před ním. Tak pojď. Nice. Ok. Tak tohle je... Co? O ne, já se zasekl. Oh, on fakt běží za mnou. O ne, rychle. Rychle pryč. Musím zdrát pryč. To mám jako spadnout dolů? No asi mi nezbývá nic jinýho. Ok,
koukej, kde to jsem? Kde to sakra jsem, kdy tady nic nevidím? Jak vylezu? Jo, počkat. Já někde fakt jsem? Co to do háje je? Proč je tady, proč jsou tady schody? A co je vlastně tady? To je právě nějaká kuchyň. Já zhasínám a rozsvícuju. Nebo to dělá někdo jiný. Ok, kde jsem teď? V nějaký místnosti. Prostě slyším klasický Minecraft zvuk. Takový ten herobrajní. Hele, jsem v nějakým paneláku. Backroom se odehrávají v paneláku? Cože? Od kdy? Proč je tady popelnice? Waste management, ok, budu tady to potřebovat. Můžu si vlízt do té popelnice a schovat se tam na věky? No, asi taky ne. Ok. My jsme fakt v nějakém hotelu. Počkat, nebezpečí. Ok, tady je vysoký napětí a radioaktivní část. Ok. To je co? To je co, sakra? O ne. Teď tam se stejně nedostanu. Počkat. To je další panelák nějaký. Říkám, že tohle není skutečný. No to nemůže být skutečný tohle. Můžu jít sem třeba? A vypadnout? Ah, snad můžu. Tak jo, pojďme nahoru. Musím odsaď vypadnout, co nejdřív to půjde. O ne. Já chci zpátky. Já jsem chtěl zpátky, ale do háje. Co si budu dělat? Já tady nechci procházet backrooms. Už zas a znova mě to hodilo k prvnímu levelu. O ne. O ne. Co jsem to slyšel? Co to sakra je? Ok, rychle musím zdrhat. Někdo po mně jde. Někdo po mně jde. Zase on po mně jde. Hele, tady se protáhnu. Nice. Jsem tu. Dobrý. Hlavně klid. O ne. Proč jdu do tmy? Ale je to lepší než nic. No tak pojďme tam. O ne. Nejde, doufám, za mnou. Že ne. Ok, vypadá to, že jsme v suchu. Že tam ani nemusíme. Ok. On mě tam reálně hodil.